Tak krásný dobrý den. Ahoj. Já jsem se na tuhle panelovku těšila úplně ze všech nejvíc. A to z jednoho prostého důvodu. Já vždycky, když se s holkama bavím, tak ten seriózní e-mail marketing se stává velkou zábavou. Objeví se v něm lehkost, objeví se v něm sranda, objeví se v něm nové možnosti, které se dají dělat a hlavně, co na tom miluju nejvíc, je tam zdravý selský rozum. Nic proti pánům. Viděli jste mě v panelovkách včera a já jsem si je absolutně užila. Dneska to možná bude trochu jiný, uvidíme. Mailuju tedy sem, to je naše motto Smartu. Holky, na úvod, co milujete na e-mailu a prosím stručně. Já určitě, mně se líbí ta kombinace spojení vlastně technologie a kreativity do toho jednoho e-mailu. Já mám ráda, že e-mail znamená něco, co přijde jenom mně a můžu to kdykoliv najít zase zpátky. Budování vztahu se zákazníkem založený na vlastně úzkých informacích, které o zákazníkovi mám. A já jsem za tu dobu 10-11 let, co jsem v oboru, nepoznala žádný kanál, který by dokázal budovat vztah jednodušeji, dlouhodobě a udržitelně. Takže já jsem zatím nepřišla na nic lepšího a baví mě to. Díky. Holky. A ještě možná pro vás. My máme velké e-shopové výzvy pro e-mailing a ono by se to mohlo tvářit, že jsou to věci, vůči kterým budete stát v příštím roce a se kterými se musíte vyrovnat. My to ale vidíme jinak. Pro nás je e-mail nadějí a způsobem, jak můžete všechny ostatní výzvy překonat. Česká e-commerce v loňském roce poprvé se dotkla nějakého poklesu. A e-mail je právě ta věc, která se stane záchranným kruhem a tou možností, jak ty e-shopy a e-commerce jako udržet na vodě. Už to není o tom, jestli je e-mail mrtvý nebo není, už je to o tom, jestli váš e-shop bude vzkvétat anebo bude pod vodu. To je bomba. Praktická otázka, určitě ji znáte. Co funguje líp a proč? Jaká je vaše zkušenost? Koberce, myslím tím masový newslettery, versus automatizace. Co má smysl dělat? Tak já se ujmu té první otázky. My když se bavíme o e-shopových výzvách a já jsem viděla, že tady asi polovina z vás nějaký e-shop mají a myslím si, že i většina z vás, co máte e-shop, tak řešíte i e-mailing. A tady je potřeba jednoznačně říct, myslím, i z naší zkušenosti s agentury, že automatizace a automatizační scénáře jednoznačně jsou efektivnější v rámci té e-mailové komunikace. Na druhou stranu ale si myslím, že rozhodně bych nechtěla, abyste odsud dnes odešli s tím, že hned od zítra prostě přestanete posílat hromadné rozesílky, ale pro mě je to spíš hledání té správné rovnováhy a toho balancu, snažit se soustředit na to tam, kde můžu zautomatizovat ten proces, kde to dává smysl, kde je to efektivní, ať už z hlediska mojí práce, to znamená přípravy vlastně toho newsletteru, anebo samozřejmě i z hlediska efektivity toho, co to přinese tomu uživateli. To znamená, že ten automaticky nastavený e-mail mu přijde v tu chvíli, kdy on je toho počítače, je na tom vašem e-shopu, tak je to samozřejmě i ta výhoda pro toho uživatele z té druhé strany. Takže určitě tam tím směrem je potřeba jít a na to se soustředit, ale zároveň asi většina z vás, když máte e-shop, tak samozřejmě máte nějakou nabídku jednou za rok, víckrát za rok, nějakou speciální, kterou určitě dává smysl prostě poslat všem a neřešit tolik tu automatizaci. Já plně souhlasím s Janou a ještě bych k tomu dodala, že i ty kobercové nálety fungují. Jde o to, jak dlouho vám to bude fungovat a jaké ty výsledky budete mít dlouhodobě. Protože kobercový nálet může být úplně wow, takový jako konverzí a tržeb jsme neměli hodně dlouho.
ale zároveň vlastně ti vaši zákazníci a čtenáři si můžou časem uvědomit, že to, co vy jim posíláte, není pro ně, že to je vlastně pro všechny a že vám jde jenom o to vydělat. Já vlastně víceméně budu taky souhlasit a je to určitě kombinace. Jak hromadné newslettery, tak automatizace. Spousta automatizací vlastně vám běží na základě web trackingu, kde vy, když pošlete hromadnou rozesílku, tak na ten web v jednu chvíli dostanete velké množství lidí. A ty potom vlastně trackujete a už sledujete to jejich chování a na to už vám můžou reagovat automatizace. Takže plošní rozesílky nebo hromadní rozesílky budou vždycky důležitý. Otázka je, jestli opravdu je to všechno všem, anebo jak poslat tu hromadnou rozesílku tak, aby pořád v tom byla ta péče a byla v tom ta kvalita mýho brandu k mýmu zákazníkovi. A o tom se ještě určitě budeme povídat. Skvělý. Posílejme koberce všem, který to zajímá. Pod to bych se podepřela. A to nás možná povede k tomu, že tady je něco mezi hromadnou a automatickou kampaní a možná tím oslím můstkem bude segmentace. Můžu se zeptat, kdo z vás segmentuje, když posílá e-mailing nějakým způsobem? OK. Tak pojďme si říct, možná fakt segmentujete a možná můžete segmentovat trošičku jinak. Pojďme si říct, co je podle vás segmentace a možná jednou provždy. My jsme se s holkama shodli, že bychom rádi popravili veškerý marketingový persony, který jsme se naučili používat, protože. Protože. My jsme se o tom bavili, samozřejmě jsme tak jako brainstormovali před tou dnešní panelovou diskuzí. A co vlastně si každý z nás pod tou segmentací vlastně představí, protože myslím si, že většina i z vás je nastavená spíš možná na vlastně představu segmentace v rámci akvizičních kampaní, to znamená, řeknete si ano, tak budu segmentovat, rozdělím si databázi na muže, ženy, rozdělím si databázi třeba na Prahu, Brno, protože mám prodejnu v Praze a v Brně, a nebo si prostě samozřejmě mě bude zajímat to, co ty lidi zajímá, to znamená, pokud nabízím nějakou širokou škálu zboží nebo služeb, tak samozřejmě bych rád posílal tu nabídku, která toho uživatele zajímá. Ale vlastně v e-mailingu a v rámci té retence je potřeba trošičku té segmentaci přemýšlet jinak. Otočit to a nedívat se na to úplně tak jako přesně podle vlastností toho uživatele, ale podívat se na to z hlediska toho chování, co on dělá, když přijde na ten můj web a registruje se vlastně k odběru newsletteru. To znamená, že v tu chvíli mě možná nemusí úplně zajímat, jestli je to žena nebo muž, jestli moje 30-50, jaký má boty. To v podstatě jako nemusí mít takhle do hloubky, ale mě zajímá, co na tom mým e-shopu dělá. Pokud jste tady byli na nějakých těch předchozích vlastně přednáškách, tak se tady hodně mluvilo o automatizacích, hodně se tady mluvilo o vlastně chování toho zákazníka. A vy můžete krásně vlastně vidět ty informace, jakým způsobem on se chová na tom vašem e-shopu. To znamená, co si prohlíží, co ho zajímá konkrétně, jestli nakupuje samozřejmě, pokud nakupuje, jak často nakupuje. To už jsou vlastně data, které vy máte k dispozici a jediné, co vlastně musíte udělat, je s nima pracovat a napasovat je vlastně na tu vaši komunikaci. To znamená dívat se na to z toho pohledu víc chování, než nějaké prostě sociodemografické, dejme tomu segmentace, nebo nějakých prostě charakteristik. Takže proto my jsme říkali, že pohřbíme marketingové persony, protože jsme se tak nějak shodli, že v naší praxi jsme s nimi nikdy moc jako nepracovali a možná je to věc nějakých třeba korporátních velkých značek, ale že spíš je lepší se na to dívat z pohledu opravdu toho jednoho uživatele. Zkuste si představit, že na té druhé straně jste vy, že přijdete na nějaký nový e-shop, zajímá vás ta nabídka a určitě vás potěší, když ten e-shop vám nabídne registraci k newsletteru, protože vás ta nabídka zajímá. A když vám pošle nějaký uvítací scénář, welcome email, představí se, řekne, jsem moc rád, že jsi přišel na můj web a tady
tady se ti chci představit, chci ti říct, co nabízím, co pro tebe mám. Můžu ti nabídnout slevu na první nákup, super, anebo ti můžu říct, že ti budu každý týden, každý měsíc posílat zajímavé informace právě z toho oboru nebo z té kategorie, která tě zajímá. Takže spíš tu segmentaci si myslím nastavit tímhle tím směrem. Já jsem se teď hodně rozpovídala, ale samozřejmě... A je to skvělý, protože já bych z toho vypíchla jenom jednoduchou věc. Tohle byla v praxi ukázka toho, jak já spojím automatizaci s chováním jeden na jednoho na základě toho, co ten člověk dělá a nabídku nějakého odběru, jakýkoliv další komunikace. To znamená, otvírám si obě dveře, tam je to skvělý. Díky. Právě o tom jsem chtěla mluvit, že vlastně vy můžete segmentovat podle toho, jak se vám vaši čtenáři a zákazníci chovají v e-mailu. To znamená, na jaké linky, na jaké URL vám klikají, jestli mají vůbec zájem o červená nebo zelená tlačítka a jestli teda jdou přímo po tom textovém obsahu anebo spíše klikají na obrázky. Takže segmentace nemusí právě být ta marketingová persona, ale i to, jakým způsobem vám fungují v rámci e-mailu a podle toho můžete i tvořit obsah z hlediska toho vizuálního i obsahového, jako jestli více textu, určitě více textu než obrázku, ale jakým způsobem budete doručovat obsah. Jo, za mě ta segmentace, kterou určitě všichni znáte, děláte, to bylo to, o čem tady vlastně holky mluvily, je to ten gender, jsou to ty lokality, jsou to ty osobní data. To, co možná ještě každý nedělá a měl by, nebo za mě e-shopy určitě, je pak nějaká angažovanost. Vědět, jak se mě ty kontakty chovají v té mojí databázi a ty moje zlatíčka, který mi všechno otevírají, rádi mě čtou, rádi klikají, tak těm prostě posílat ten obsah, protože ho ode mě mají rádi. Naopak těm, kde ten zájem už pomalu upadá, tak tu frekvenci zmírnit nebo jim dát opravdu jenom zase to, co by je mohlo zajímat. A stejně tak potom už kontakty, které v té databázi tu aktivitu úplně ztrácí, tam pak tady aktivační kampaň a pracovat s nima úplně jiným způsobem, jsou za mě určitě segmenty, které se vyplácí používat. Skvělá věc, výborně, děkuju. Angažovanost, práce s neaktivními. Kdo z vás jste se setkal někdy s otázkou, ty, co mi nereagujou, mazat, nemazat? Kdo jste tohle někdy řešili? Skvělý. Mazat nebo nemazat? Na lyžích rozhodně mazat. A v rámci e-mailingu to samozřejmě řešit. Zabývat se tím rozhodně, jak jsme se bavili o hromadné rozesílce, tak neposílat všechno všem. Rozdělit si minimálně, ať už první ten základ na databázi aktivních, neaktivních. A ty neaktivní můžu zkusit samozřejmě nějakým způsobem reaktivovat, můžu zkusit jim, když budu mít super úžasnou nabídku velkého výprodeje nebo nějakou prostě takovou tu bomba nabídku, kterou mám, tak samozřejmě to může být způsob, jak si můžu zase některý ty neaktivní získat zpátky, ale jinak samozřejmě to prostě nedává smysl. Nedává smysl, proč bych posílala e-maily někomu, kdo je neotvírá, kdo nekliká, kdo je nečte, proč bych mu je tam posílala? To je jako kdybych mu házela do schránky v domě prostě dopisy a ta schránka by prostě přetýkala informacema, takže určitě to nedává smysl. Ti uživatelé vám to dají krásně najevo tím, jestli ty e-maily otevírají nebo ne, jestli o ně mají zájem nebo nemají. Takže tam bych i se měla na to dívat z hlediska opět z té druhé strany, snažit se vlastně ty newslettery a tu komunikaci vůbec nastavovat tak, jestli já bych ji chtěla dostat do svojí e-mailové schránky, jestli by mě zajímala, jestli by pro mě byla přínosem a tím pádem tak se k ní stavět, jestli je to něco, co i já bych ve svém e-mailu chtěla mít, anebo by to bylo něco, co bych prostě ignorovala a čeho bych se nevšimala. Já bych k této otázce řekla mazat neaktivní, protože to je pro vás další náklad a to na někoho, kdo od vás zřejmě vůbec nenakoupí. Je důležité si ale zjistit, kdo opravdu neaktivní je, a to díky pokročilejší segmentaci nebo tak, abyste o tom přemýšleli. Ne každý kontakt, který jenom neotvírá, je neaktivní a je důležité se tady podívat i na jeho třeba nákupní historii anebo na to, jestli v mailech kliká,
nebo jestli dělá i vlastně další kroky v rámci třeba zákaznické péče. Jde o to, abyste si celý ten váš systém prošli a dali data dohromady a podle toho vyhodnotili neaktivní. Takže neaktivní mazat ušetříte a v konečném důsledku i vyděláte, protože posílat maily na aktivní, na angažované publikum znamená lepší výsledky nejenom v konverzích, ale i v doručitelnosti. Jako já jsem taky zamazat, ale ještě v návaznosti na to, co říkali holky, tak je tady multikanál. To, že mám vlastně kontakt, který není aktivní momentálně v e-mailu, neznamená, že si ho nemůžu poslat do Facebook publika, zkusit S-klik, zkusit na něj poslat SMSku a podívat se, jak se chová tam. Takže pokud mám aplikaci, která je multikanálová, tak určitě zkusit oslovit ho i jinou cestou, než si ho z té databáze odstraním. Okay. Já tady jsem chtěla právě doplnit, a Denisa to zmínila, že samozřejmě i vlastně ten kontakt nebo uživatel, který třeba ten e-mail neotevře, tak si ho může všimnout. On může vidět předmět, preheader, takže určitě je potřeba tady myslet na to, že on může tu informaci zaregistrovat a on třeba může přijít do vaší prodejny, pokud máte prodejnu, protože si třeba přečte, on ten e-mail neotevře, ale uvidí, že máte třeba nějakou akci na prodejně a on přijde do té prodejny, ale vy samozřejmě vůbec nezměříte jako reálně, že pokud se ho nezeptáte, jak se o té akci dozvěděl, tak třeba samozřejmě nezjistíte, že to bylo z e-mailu. A stejně tak to může být v rámci jako, samozřejmě různých jiných kampaní, to znamená, tím jsem jenom chtěla vlastně rozvést tu myšlenku a zároveň vlastně i říct, že tady určitě jako méně je více, protože vy nechcete jako posílat na 100 tisíce, 10 tisíce lidí informaci, která je prostě nezajímá. Pro vás může být zajímavý, že vy tu informaci pošlete na 1000 lidí, ale prostě těch 1000 lidí to opravdu zajímá, takže i tak na tom přemýšlet v rámci toho aktivní, neaktivní a nemyslet si, že když pošlu všechno na všechny, takže je to ta nejlepší cesta, že o tom všichni budou vědět. Já bych doplnila dva rozměry. Já jako Katka Fischerová mám e-mail, mám bambilion e-mailů, mám jich hodně. Mám taky telefonní číslo, používám WhatsApp, mám sociální sítě. A i když jsem tady za e-mailovou platformu, tak nám je asi úplně všem jasný, že to, co my chceme, je ne posílat sdělení e-mailem, ale my chceme to sdělení doručit tomu člověku na druhé straně. Takže pokud mám e-mail a ten člověk na něm nefunguje, já někdy do e-mailu nechodím hodně, hodně dlouho, takže možnost, jak mě zastihnout, je jinudy. A vy pokud vnímáte chování svých zákazníků a vnímáte tu angažovanost, tak se nemusíte spolíhat jenom na ten e-mail. Pokud je pak e-mail jediný kanál a já nereaguju, nenakupuju, mazat. Určitě, a zaznělo to tady, má to vliv i na doručitelnost. My jsme o ní mluvili včera, mluvili jsme o ní hodně. Pokud budu posílat masu, na kterou nebude u těch příjemců reakce, dám příklad, bude to, a zase to není jako globálně, ale bude to po těch jednotlivých příjemcích, Google, Seznam a tak dál. Pokud pošlu například 1000 mailů na Seznam a z těch 1000 mailů, který já pošlu na Seznam, tam budou, který neexistují, OK, špatná známka o mě, moje mínus, já bych neměla posílat na tyhle lidi. A další většina těch lidí ten e-mail neotevře nebo hodí do spamu, tak si Seznam říká, aha, tak o tyhle ty e-maily lidi nestojí a začíná mi házet, snižovat reputaci. To znamená, mně se vyplatí posílat to lidem, který otvírají, protože moje reputace půjde nahoru a tím se bude zobrazovat e-mail více lidem, víc jich bude nakupovat. A to je vlastně to, co já chci, je to jednoduché. Vy jste to naťukli. Naťukli jste segmentaci podle angažovanosti a tak nějak jsme jako mířili k tomu, že abychom nevylili přimazání s vaničkou dítě, tak se potřebujeme podívat na další data. Ta odpověď je jednoznačně RFM. To je přesně ta odpověď snad pro každý e-shop, která mu řekne, kde je hodnota jeho zákazníka. Která skupina je pro něj ta, která nakupuje se slevou, která je ta, co nakupuje jednou za rok a která je ta, co se vrací klidně po roce a půl nebo dvou letech. Takže za mě odpověď, jak segmentovat v e-shopu, tak aby mi to biznisově dávalo smysl, je RFM analýza, je podle RFM segmentu. Kdo z vás segmentuje na základě RFM a posílá rozesílky na základě RFM?
ruku hore. Skvělý, takže tady velký potenciál a je to paráda. Já se potkávám s otázkou, kdy má smysl, pojď doplnit. Já možná, protože vy jste to neviděli, nikdo z vás nezvedl ruku, nikdo. Bylo tam pár takových váhavých, jestli můžu, ale budu vidět. Ale budu, no. No. Takže možná bychom měli trošičku... Co to je? To je? Ok, pojďme říct víc, co to je a mě by pak zajímalo, od jaký databáze, protože s tím se potkávám, má teda RFM analýza smysl. Ale pojďme teda začít tím, co to je. Tak, vlastně tato analýza se dělá na základě nákupů vašich zákazníků. Důležitým faktorem je tam hodnota, za kterou zákazník nakupuje. Je to čas, v kterým nakupuje, nebo kdy se vrací. A to je vlastně to, co vám potom dá tu sílu znát to nákupní chování vašich zákazníků. Kdybych to měla říct fakt jako jednoduše, tak je to nákupní chování vaší cílové skupiny. Prostě vám to ukáže, jak velká část vaší databáze jsou vaši zlatíčka, který můžete poslat cokoliv a oni to koupí, protože už to xkrát udělali. A hlavně bez slevy. A bez slevy. Pak vám ukáže část databáze, která bude vždycky nakupovat jenom se slevou. Pak uvidíte lidi, kteří nakoupili třeba jenom jednou v životě a pak si všimnete, hej, a udělali to před více než 2 lety, tak možná sakryš. Prostě je to jednoduchý pohled na tu databázi skrze to, jak oni se chovají, ale to nejenom otvírají, což je angažovanost, ale jak nakupují. RFM analýza je také důležitá proto, abyste vlastně zjistili, že vlastně to vaše publikum v e-mailu právě není tak aktivní, jak si myslíte, že to je třeba jenom velmi malá skupina a vy se jim vlastně cíleně nevěnujete jako speciálně, nemáte je zařízený jako VIP segment. A tím i vlastně zanedbáváte ty, který by potřebovali jiný způsob komunikace. Tak jenom takhle jsem chtěla dodat. Super. Já možná i pro tu představu nějakého úplně konkrétního příkladu. Vy určitě prostě máte skupinu zákazníků, kteří jsou vaši letití zákazníci, kteří jsou opravdu lojální, kteří u vás nakupují často. Možná u vás třeba nakoupí radši než u konkurence, i když třeba ta vaše cena je trošičku vyšší, ale prostě vás mají rádi z nějakého důvodu. Určitě z toho důvodu, že jste nejlepší, ale určitě je potřeba jim to taky dát najevo. Pokud z mého pohledu jsem zákazník nějakého e-shopu, tak samozřejmě mě potěší, když ten e-shop, i když samozřejmě já vím, že to je automatizace, ale když mi popřeje k svátku a pošle mi vlastně e-mail, Jano, já ti přeju všechno nejlepší k svátku a věřím, že si chceš udělat radost, tak si u nás něco kup. A já řeknu, jo, proč ne, velmi ráda. Takže i to může být vlastně ten způsob, jak s tím pracovat a opravdu si těch svých lojálních zákazníků vážit a úplně se a priori nehnat jenom za akvizicí nových a nových a nových, ale spíš, když se bavíme o těch výzvách e-shopových, tak se zaměřit na ten segment právě zákazníků, kteří opravdu jsou lojální, věrní a samozřejmě nakupují. Skvělý, mě napadla jedna věc. Vy už jste ty ruce zvedali, ale mě to baví, když jste s náma v interakci. Kdo z vás je teda ten markeťák nebo e-shop, který posílá nabídky? Super. Kdo z vás nakupuje na nějakých e-shopech? Skvělý. Kdo z vás je zaměstnanec nějaký firmy? Kdo z vás komunikuje s nějakýma jinýma firmama? Můžete je střídat, ono je to dobrý. Skvělý. Mně u toho došla jedna věc a je to stejný. Když se budete dívat zákazníků, ptát zákazníků, který ztratíte, když se budete ptát zaměstnanců, který od vás odejdou, když se budete ptát partnerů, který jste ztratili, tak překvapivě všichni odpovídáme jako lidi. Nejčastější důvod je, že máme pocit, že na nás té druhé straně nezáleží. Z 65% je ta odpověď, že jsme nebyli dost důležití pro zaměstnavatele, pro poskytovatele služby, protože měl někoho jiného, komu se věnoval víc než nám. Je to zajímavý. Já chci jenom dodat, že tohle všechno se dá právě udělat na tu automatiku, ale musíme si právě být vědomi toho, co říká Katka, že to je důležité a že bychom měli právě fungovat s tím naším publikem, zákazníky podle určitých strategických cílů. OK. Kdy má smysl dělat RFM?
Já možná jenom na to navážu, že ano, je to automatika, ale na vstupní straně té automatiky je člověk a na výstupní straně automatiky je člověk. Takže ano, automatizace hyby bohá a určitě se jí věnovat, ale vždycky se na to i dívat z toho pohledu, že prostě ten e-mail dostane zase jenom člověk a můžu si představit, že ho třeba posílám své kamarádce nebo svýmu tátovi nebo komukoliv jinému nebo zákazníkovi, který ho si velmi cením. A tak samozřejmě k němu přistupovat, aby prostě byl zajímavý. A jenom vlastně, proč to říkám, co jsem chtěla říct, že na té automatice, nebo na té automatizované kampani je potom samozřejmě perfektní to, že ten člověk na té druhé straně si otevře ten e-mail ve chvíli, kdy je pro něj relevantní. To znamená ve chvíli, kdy to dává smysl. Takže v tom je princip té automatizace, že vám jako e-shopu nebo nám jako agentuře samozřejmě ušetří nějakou práci při přípravě vlastně těch kampaní, které nějakým způsobem připravíme, nastavíme a oni už běží. Ale zase z druhé strany ta výhoda pro toho člověka, který dostane ten e-mail, je ta, že on právě díky té automatizaci ho dostane v tu chvíli, kdy to dává smysl. Já na to dovážu ani jednoduše. Já si pamatuju, 4-5 let zpátky jsem byla na nějaký konferenci Litmusu. Byla jako skvělá a tam byla veliký nápis a tam bylo napsáno best practice jsou vám k ničemu. Teda bylo to anglicky, ale bylo to něco v tomhletom kontextu. Říkala, jako jak? Jak to můžete myslet vážně? Když my chodíme na konference, aby jsme se dozvěděli ty best practice. Já chci dělat ty automatizace, které ostatní dělají, protože... Ale oni jsou k nám k ničemu, pokud nerozumíme tomu, proč. A to je to, co ty si řekla. To je to, nastupuje člověk, který chápe proč. Použije k tomu nástroj a na druhé straně je člověk, to je paráda. Děkuju. Já si držím tu otázku. Kdy se vyplatí RFM? Jako jsou to transakční data. Takže e-shopu se RFM musí vyplatit vždycky. Otázka je, za jakou dobu a čemu se věnovat první. Vybrat si správně, vlastně správně analyticky spočítat, která je ta skupina, co pro mě má v tuhle chvíli význam. Jsou to právě ty zlatíčka, ta moje bony, tak chci jim dát věrnostní program, udržet je co nejdýl, anebo je to ta spodní hranice, která u mě nakoupila jednou a tam chci zjistit, proč se nevrací. Tam může být, ty cesty můžou být poměrně jednoduchý, například bude stačit to, že pošlete dotazník a dozvíte se víc, proč tam máte jedno nákupu, ale to už by bylo asi potom na delší debatu, ale za mě RFM po biznisově nedokážu si představit, že by neměla smysl pro e-shopy. Já na to možná navážu, já když se na to budu koukat zdravým selským, tím mým jako jednoduchým, tak pokud mě RFM analýza nic nestojí a mám ty data a někdo ji za mě spočítá, tak já si dovedu představit, že i s malým kašpárkem bude velké divadlo, protože i na 100 objednávkách si můžu všimnout nějaký souvislosti, kterou jsem bez toho neviděla. Můžu. Pokud za ní budu platit, je to jiná otázka. A k tomu mě napadlo, protože to asi nevíte, tohle bude asi jediný self-promo, který tady uděláme, jo? Takže vás upozorňuji, tohle je marketing, ale je ve váš prospěch. My ve Smart Emailingu RFM analýzy děláme je s vybranýma klientama a v tuhle chvíli nejsou dostupný pro všechny, ale děláme je zdarma. To znamená, pokud je někdo mezi váma nebo nás používáte a měli byste zájem o pohled na vaše data, jak je rozpitvat a jak udělat další kroky, stačí si najít Denisu nebo mě. A jsme na stánku a je to možnost, jak to udělat, jak se posunout dál. Je to pilot. Děkuju. Konec marketingového okýnka, vracíme se zpátky k panelovce. OK. Skvělý. Na světě je víc než 60% lidí, kteří mají nějaký zrakový znevýhodnění. Víc než 60% lidí. Minulý rok vznikla organizace, která se věnuje přístupnosti, je do ní zapojených řada států a mě překvapilo, že my tady v Čechách o něčem, jako je přístupnost, nemluvíme. Tady to nikdo neřeší. Je to jako zajímavý. Slyšeli jste někdy slovo přístupnost v e-mailu? Super. Co to znamená? Stačí mi jeden mikrofon, děkuji.
Tady to bylo krásně vidět na tom, že zrovna v tu chvíli, kdy Katka mluvila o přístupnosti v e-mailu, tak najednou i vypadl zvuk na chvíli. A přesně to byl ten moment, kdy jste nic neslyšeli. A teď si představte, že jste v té skupině těch 60%, mě to překvapilo samotnou to číslo, lidí, kteří mají nějaký prostě zrakový třeba omezení, může to být lehký samozřejmě, nemusí to být nic vážného, nebo třeba mají lehčí formu ADHD, nebo jakoukoliv jinou prostě zdravotní indispozici. A pro ně vlastně ty klasické e-maily, které my prostě posíláme, klasický, standardní, myslím, ve smyslu klasického bílého pozadí, posíláme, tak nejsou možná dobře čitelný, nebo to pro ně není komfortní. Mě samotnou to třeba překvapilo, protože pro mě jako dark mode nebo tmavý režim do určitý doby byl jenom otázka třeba nějaké preference, že někdo, ať už z hlediska módy, nebo z hlediska toho, že využívá prostě dark mode, nebo že šetří baterii, nebo z jakéhokoliv jiného důvodu, tak preferuje prostě tmavý režim. Ale pro spoustu vlastně lidí a pro spoustu uživatelů je to jakoby v podstatě nutnost, nebo je to pro ně mnohem komfortnější tu informaci vlastně si přečíst a tu informaci mít. Takže z toho důvodu určitě je to zajímavé téma. A to, co to přináší pro vás, tak je přemýšlet nad tím, když vlastně tvořím novou šablonu toho e-mailu, nebo mám šablonu, tak podívat se na to, jak vypadá vlastně v dark modu, jak vypadá v tmavém režimu, jak se to těm lidem zobrazuje, protože to je vlastně něco, co by vás mělo zajímat v tom právě na začátku, jak jsme se bavili, co se mi líbí na e-mailingu, právě ta kombinace vlastně kreativity a technologie, tak je potřeba si uvědomit, že nejenom, že vy ten e-mail posíláte velký hromadě lidí, který jsou prostě naprosto odlišný, ale zároveň každý z vás určitě tady v sále, když bychom se podívali, tak někdo má notebook, někdo má telefon, někdo má iPhone, někdo má smartphone, někdo má větší placku, někdo má menší a každému z nás se ten e-mail zobrazí prostě nějakým jiným způsobem. Podle toho, jakýho prostě e-mailového klienta používáme, jaký prostě máme operační systém. Takže i na to je potřeba myslet vlastně v té přístupnosti a dívat se vlastně nejenom třeba na ten dark mode, ale i třeba na mobilní responsivu, tak jak jsem to tady vlastně teď jenom nakousla. A opravdu se snažit ten e-mail de facto vyladit opravdu pro každého uživatele. Nebo alespoň, ono samozřejmě pro úplně každého to nejde, ale v té možné míře, kde to je efektivní. Přístupnost, jo. Je spousta klientů, e-mailových klientů, který tomu jdou naproti. Například Outlook umí krásně předčítat e-maily. Pokud jsem lékárna nebo oční optika, vím, že ta moje cílovka může být v tomhle tom rozšířenější, můžu tam mít to procento větší, tak pak se dá vlastně, dají se přidat do kódu e-mailu speciální tagy, který to čtení podporují a který vlastně dělají ty pomlky a dokážou i s tímhletím pracovat. Takže i tady je pak fajn, pokud vím, že jsem brand nebo obor, který může mít například zrakové znevýhodnění ve větší míře, tak pomoct té svý cílové skupině zase je to obudování toho vztahu, jakože oni o mě vědí, oni mi jdou naproti, oni mě vlastně, mě se ty jejich e-maily čtou dobře, i když mě někdo předčítá. Takže jo, přístupnost určitě je fajn o ní přemýšlet, pak, a je to i o samotné tvorbě e-mailu. Tvořím e-mail, chci, aby byl dobře čitelný. Není to prostě jenom o tom, že jim tam dám 5 hezkých obrázků, anebo a 3 z toho budou gify a ona mě bliká jako diskotéka a tam ADHD chudáci, ty vogo, tak teď tu informaci jako nedostanou. Takže přístupnost, jo, přemýšlejte o ní, tvořte e-maily tak, aby se dobře četli. Ne. Jo. A vlastně asi to je... To je tak. Jo, jako zase zjednodušení, jako přemýšlet někdy u tvorby e-mailu ne tak, jak jako prodat, ale nad tím, jak se to bude číst, je vlastně jako docela game changer, jo. No když si představím i takový hlouposti, jako že to někdo čte na hodinkách, tak se taky dívám jinak na ten text, který napíšu jako první. Když se podívám na to, že jsem třeba Slovák, a píšu odlašovací odkaz, který je tu, tak si zkuste kliknout na malý tu na mobilu.
prostě jako nedáte. To jsou takové maličkosti a může to být spousta. A pro mě představa, že někdo můj e-mail nečte, ale poslouchá, je úplně jako jiná hra. A já jenom ještě doplním k dark modu, což je zase skvělá věc a skvělá funkce a věřím, že všichni máme na telefonech zapnutý dark mode, tak bude tady o něm přednáška kolem druhé hodiny, takže určitě doporučuji přijít si ji poslechnout. Skvělý. Děkuju. Další moje oblíbené slovo. AI. Jsou dvě písmenka vlastně jenom. AI. Velmi, velmi trendy slovo a velmi zajímavé téma v poslední době. Já bych se zeptala, kdo jste si v poslední době hrál s AI, to znamená tvořil si od umělé inteligence obrázky, zkoušel texty, zkoušel napsat článek a dělat, že to je váš výtvor. Viděla jsem, že už jste pokročilí, že už víte, o co jde. Je to v podstatě soubor technologií, které nám pomáhají při generování textu, pomáhají při vlastně tvoření určitých predikcí a to, jakým způsobem máme pokračovat v nějakých souborech. Není to tady jenom hra s obrázky a se slovy, ale je to i to, jakým způsobem třeba máme se chovat k určitému segmentu zákazníků, co určitě jako nedělat. Oni nám totiž tyto technologie, představte si Siri nebo Alexu, to je vlastně hlasový asistent, ale odpovědi vybírá právě umělá inteligence. A to na základě toho, jaké má zkušenosti z minulosti. Musíme počítat s tím, že se hrozně rychle učí a zpracovává obrovské množství dat a díky tomu to, co z ní v uvozovkách vypadne, nám může být inspirací, anebo opravdu můžeme to, co vytvoří, používat. My jsme se domluvili, že vám pošleme těm z vás, co budete mít záznam z přednášky a chcete, Ondra dělá promo furt, nicméně tamhle je QR kód, tak těm vám, co si ho stáhnete, holky pošlou i odkazy na nástroje, které vám můžou pomoct třeba s generováním předmětu nebo cokoliv, ať si můžete hrát s více věcmi, než možná znáte. Já jenom možná na to ještě navážu úplně takovým třeba konkrétním příkladem, protože Dana se ptala, kdo z vás už si zkoušel AI, nebo si s tím zkoušel hrát, a myslím si, že to slovo hrát tady asi jako sedí, protože si myslím, že se asi všichni jako shodneme v tuhletu chvíli, že to není nějaká spása toho, že udělám jeden klik a AI za mě vytvoří kompletní newsletter a moje práce vlastně skončí tím momentem. Ale myslím si, že je to právě skvělá příležitost vlastně jako ji využít jako vlastně pomocníka nebo zdroje vlastně inspirace, protože pokud delší dobu jako já tvoříte obsah a přemýšlíte prostě nad kampaněma a samozřejmě připravujete texty, tak v jeden moment určitě už se může stát, že se nějakým způsobem začnete opakovat a sklouzáváte prostě do obvyklých frází a AI může tady zafungovat jako takový osobní asistent, na to říkám hezky, asistent, který vám pomůže vlastně s tou inspirací, s tím brainstormingem, navrhne vám nějaký prostě třeba drafty, takže třeba ten úplně konkrétní příklad, který já můžu říct sama za sebe, když se zkouším s AI hrát ve svém volném čase, tak když potřebuju třeba návrh předmětu do e-mailu, do newsletteru, tak poprosím ChatGPT nebo nějakého jiného pomocníka, slušně požádám a řeknu, že bych chtěla poprosit o návrh předmětu v tom a v tom duchu a jenom mrknu a mám na obrazovce prostě 10, řekla bych, celkem použitelných předmětů, které by se určitě daly využít a já si z nich jeden vyberu a nebo je nějakým způsobem zkombinuju a nebo mi to zafunguje přesně jako ta inspirace a vlastně já bych ten předmět mohla udělat takhle úplně jinak. Ale díky tomu brainstormingu, který mi vlastně ta AI poskytne, tak mi vlastně jakoby ušetří tu práci a já nemusím třeba nad tím přemýšlet 10 minut, ale pomůže mi vlastně v té inspiraci. Takže tam si myslím, že to je třeba taky jako konkrétní příklad, jak se dá jako využít, ale rozhodně si nemyslím, že minimálně ne v nejbližší době, i když třeba budu překvapená a AI nás všechny překvapí, jak rychle se učí, ale v tuhletu chvíli určitě si nepředstavujte, že my tvoříme e-maily tak, že
řekneme AI, připrav nám prosím tě e-mail pro tento e-shop na téma výprodej a AI ho vytvoří, takže tak to zatím nefunguje. No, já si představím ten svět, ve kterým AI řekne, že teď máš skupinu v databázi, na kterou by si měla poslat mailing s výprodejem a ještě mi vytvoří těch 100 tisíc, 150 tisíc alternativ toho e-mailu a já udělám klik. Ale pojďme dál. No, já nevím, jestli dál, ale ona ty varianty různých e-mailů opravdu umí vytvořit, takže jde to opravdu hodně rychle dopředu, ale samozřejmě vy jste ti, co rozhodují o tom, jestli se vám to vyplatí, jestli opravdu ta vaše cílovka chce tyto varianty, protože některá cílová skupina nebo čtenáři chtějí větší, osobnější přístup a rozhodně třeba zmiňovaný přání k svátku, který mimochodem velmi dobře funguje a velmi dobře funguje i na budování brandu, aniž byste tam dávali nějaké prodejní nabídky. Tak to je, také se dá využít umělá inteligence. Tak doporučuji sledovat a zvažovat, co všechno vy můžete zařadit do e-mailingu. Já mám jenom potřebu pořád říct, jo, že AI není doporučení nejlepšího dne, kdy mám posílat newsletter. To je jenom trochu chytřejší matematika, kde se zprůměruje 5 čísel nebo 10 a hodí mi to výsledek. Takže jenom bych chtěla upozornit na to, že řada firem mluví o tom, že má AI, ale ve své podstatě má jako jednoduše naprogramovaný algoritmus, který něco dělá. Tohle není AI. Jo, prostě není. Mě by teda zajímalo, kolik z vás využívá funkci doručit, respektive odeslat kontaktu e-mail podle jejich preferovaného času otvírání. Kdo to využíváte? Určitě doporučuji, vyplatí se podpořit ještě svůj mailing touto funkcí. Já možná na to jenom navážu právě tím, že tak, jak jsme se bavili o automatizacích, které vlastně fungují tak, že vám jako tvůrci toho obsahu a té marketingové komunikace v e-mailingu vlastně můžou ušetřit čas, tak stejně tak vlastně může fungovat i AI. To znamená, nebo pokročilý vlastně algoritmy, tak jak fungují automatizace. Takže určitě je to ta cesta i využívat, protože tam, kde to dává smysl, tak proč si neušetřit práci, ale brát to samozřejmě s tím zdravým selským rozumem. Tam, kde je lepší tomu opravdu věnovat ten můj čas a tu moji, řekněme, expertízu nebo můj lidský přístup, tak to udělat. A tam, kde to můžu zautomatizovat, kde to dává smysl, tak to samozřejmě udělat, abych se mohla zase víc soustředit třeba na ty kreativnější činnosti a nemusela řešit den co den tu samou věc. Okay. Já asi jediný, co bych k tomu řekla, jo, hrajte si, zkoušejte, najděte AI, který vám ušetří čas a má pro vás smysl, ale nezapomeňte na lidskost. Pořád jako za mě ten faktor právě té lidskosti je jako důležitý. Nepište jenom strojově, najděte ten stroj tam, kde vám to dává největší smysl. Mě napadlo a uzavřem tuhle otázku a jdeme do finále. Budou vaše otázky a budou ceny a bude to všechno parádní. Napadly mě minimálně dva příklady, kde už teď nějaký AI nebo způsob, kde se technologie sama učí a zdokonaluje, v e-mailingu fungují. Jedna věc, která mě napadá z toho, co máme my, tak jedna možnost je antispam. Antispamy, se kterými se potkáváte na druhé straně, přesně fungují na základě toho, či se neustále učí a vyhodnocují souvislosti, které byly. Furt je tam ta lidská kontrola a říká, ano, opravdu, to byl spam. Furt je tam ta jako to potvrzení, se budu méně hejbat. Je tam to potvrzení, ale už je to něco, co se velmi samo, snadno, rychle zdokonaluje. Druhý případ, který mě napadl, se kterým se můžete potkat a třeba ve Smartu je určitě, tak je nějaká ochrana proti spambotům u webových formulářů, která zase funguje stylem, že ví, odkud ty spamboti chodějí, snaží se je identifikovat a pokud tam má to potvrzení, že by mohl být, tak používá recapture nebo nějakou jinou ochranu a je to taky model, který se v reálném čase zdokonaluje a učí, ale zase furt ho ten člověk pomáhá líp trénovat a ještě ho tak jako trochu hlídá. To mě napadlo. A jdeme do finále. Mám závěrečnou otázku, takže spojím dvě do jedné. A řeknu je obě a vy si je spojíte sami do jedné.
Ta první je, nemám čas ztrácet čas, potřebuju peníze rychle, e-mailing versus jiný kanály. A ta druhá otázka je, holky, proč vidíte v e-mailu naději pro rok 2023? Nemám čas ztrácet čas a chci rabat cash. Jasně, ale jde to i brandově. Jde vlastně budovat brand a zároveň prodávat. Je to o tom dobře si počítat návratnost a přeci jenom brand je to, co s vámi bude jako spoustu let. Takže vyprdnout se na brand není ani pro e-shop jako cesta. Takže brandová komunikace je za mě důležitá, může být komunikována i ve výkonnostních e-mailech. Takže to je první a druhá naděje pro e-mail do dalších let nebo 2023. Vždycky tam bude. Vždycky to je to, ten kanál, díky kterému můžete k tomu zákazníkovi nasbírat spoustu dat. Ať jsou to obchodní, ať jsou to osobní, je to to, o čem jsme se bavili, můžete dozbírávat různýma formulářema a ta komunikace, tuhle těsnou komunikaci vám žádný jiný digitální kanál nezajistí. Tuhle personalizovanou tvorbu vlastně vztahu s vaším zákazníkem. Takže pokud má být dlouhodobý, tak tam e-mail vždycky, nebo já doufám a vidím ho tam, pro mě tam vždycky bude tím nejpevnějším pilířem. Díky. Já teda začnu tou druhou otázkou. Proč e-mail? Protože e-mail, bez e-mailu si ani nenakoupíte nic na e-shopu. E-mail zadáváte, když jdete třeba i k lékaři a chcete se nahlásit na prevenci, je všude. A vlastně, jak bude postupovat i taková ta otázka cookies a úpravy tohoto tématu, tak e-mail bude nabývat větší důležitosti. A slyšela jsem i to, že e-mail povstane z mrtvých. On totiž ale nikdy neumřel, tak jenom abyste věděli. Tak to je proč e-mail. A jestli ziskovost versus brand, anebo jak to dělat. Ideálně je kombinace. Pokud můžete, tak svoje šéfy anebo majitele firm přesvědčte o tom, že brandové kampaně se vyplatí, ale bohužel není ten efekt okamžitý a když chvíli počkáte a vlastně zkombinujete brandovou a prodejní kampaň, tak budete mít větší výsledky. A na mě je teď říct něco chytrého na závěr, mám takový pocit. Možná třeba dostanu nějakou odměnu, já nevím. já možná to vezmu opravdu velice krátce a velice stručně. Pokud byste si z této hodiny s námi neměli odnést nic jiného, tak za mě osobně bych byla velice ráda, kdybyste si odnesli to, že vaši stávající zákazníci, ti, kteří u vás nakupují často, jsou pro vás možná ta zlatička, ale možná samozřejmě jsou to nejdůležitější, co máte. A měli byste vlastně na to tak myslet. A ten úplně nejlepší způsob, jak vlastně s nimi být v kontaktu a jak ten kontakt udržet a budovat ten vztah, tak proto je naprosto ideální nástroj e-mailing. Takže to je ten, myslím si, ta nejdůležitější informace, nebo jedna z těch nejdůležitějších, protože věřím, že jich tady dnes zaznělo hodně. Takže ať je e-mailing. Super. Děkuju. Děkuju vám. A ještě na závěr, před potleskem, který určitě přijde, i když jsem si o to teď řekla, ale to nevadí, bych vám chtěla oznámit jednu věc. My jsme s děvčaty založili novou iniciativu, která se jmenuje Inbox Queens. Pánové, omlouvám se, je vás tady sice víc, ale to je právě důvod, proč zakládáme Inbox Queens, aby bylo vidět více žen v e-mailingu, který to dělají fakt dobře. Takže pokud by vás to zajímalo, stačí si odchytit kteroukoliv z nás a my vám řekneme víc a bude to prima. Takže já vám za to děkuju. Díky, že vám záleží na vašich zákaznících, protože velmi pravděpodobně jsem i já zákazníkem někoho z vás. Takže díky moc za to a je čas na otázky. Tak, vezmeme to rychle, protože za chvilku nás čekají GA4 a ty fronty u obou vstupů jsou až neuvěřitelné. Takže první, a to bude takový jako hodně rychlý, jo. Denny, prosím tě, proč dneska nemáš zelený sako?
Kdo se ptá? Adame, dneska nemám zelený sako, protože jsem si ho zapomněla doma, no, nebo vlastně já jsem si ho ani nepřivezla do Prahy. Je v Pardubicích a bude se hodit jinde. Rychle, Denny, rychle. Tak. O co přicházím, pokud nedělám kobercové nálety, ale pouze segmentuji? Může být přístup segmentace only špatně? Budu rychlá, rozhodně ne. O nic nepřicházíte, méně je více. Ale zase, já chci vidět ty čísla. Pokud jste tady, přijďte za mnou na ten stánek a pak si řekneme, jestli to můžete dělat líp. Je tady Milan? Milan tady není, Milan je asi online. Tak, co použít pro efektivní segmentaci? Zdravý selský rozum. OK, to bude hodně rychle. Je to záleží na databázi a cílové skupině, takže podívat se z detailu na databázi a na data, jaký o ní mám. Jo. Tak, jak vnímáte důležitost textu v e-mailech? Děláme je kvůli e-mailovým klientům, nebo je někdo i čte? Osobně si myslím, že texty v e-mailech čtou ti, které je zajímají. To znamená, že musíte dělat texty, které jsou v podstatě stručné, na začátku to nejdůležitější a není to jenom proto, abyste něco napsali. Rozhodně škrtejte. Čím víc škrtáte, tím je to lepší. Já bych opět řekla zdravý selský rozum. Jasně. Nebojte se ho použít. Máte ho. Jestli si pamatuju dobře, zhruba 38% lidí nestahuje obrázky. Což může být taky odpověď. Tak, pak tady mám dotaz. Neaktivní kontakty vymazat nebo na blacklist? Díky, Martina. Na to odpovíme písemně, nicméně mám pocit, že jsme to základně probrali.